Žena jsme hráli včera Svein, s TFkem a byla to hrozná prdel. Sivir má 73 her. Já začnu třeba Gragim. To je takový univerzální, ať můžeš zkusit nějaký ADčko. Dobře. Ještě jsme včera potkali Dravena, který měl Draw Your Sword, že seš melee range, ale máš plus 35% HP, jo. Armor, vole, damage, všechno. A byla taky docela sranda, ty vole. To by bylo ty šílený, no. To bylo mega fun, actually. A docela jsme se naučili hrát i s tím... s tím raid bossem. Tam je to prostě ideální, když vezmeš něco, co má range. Když hraješ třeba Sveina, který toho raid bosse dostane skoro vždycky, a vezmeš k tomu něco, co má range, tak ty vlastně jako kdyby se je snažíš napoukovat za tím, co oni mlátí do raid bosse, a pak jako kdyby bráníš ho, a pak to prostě, jak se to unleashne, tak jdete all in. Ani jeden nemají HP item, takže můžeme jít klidně toho seta prvního. Mhm. Tak je lička by mě zajímalo, tyjo. Počkej. To ne up, nebo co? Ne, mě stop. What? Já mám buglýho klienta, dobrý. Já si to tady zatím. Dukale? Ano. Mami? Já tak tam. Beru a pupkem? Ty bez toho pingu je to stokrát lepší, no, kdo by to čekal. Bude resetovat. Beru ho. Pupo. Pupkos, bomba! A nebo jsem si mohl vzít to armor pen, no. Beru Dian on the day. Hextech brány, když do nich lezeš, tak nejdou nějak zrušit. Takže můžeš použít vždycky i v kombatu. A Jin má augment stříbrnej, když tak, jestli budeš mít nějaký reroll potom. Mm-hmm. Takže čím jsi rychlejší, tím máš větší damage. Jo, to jsem dostal na tom PBEčku, no. To byla sranda. Ještě jsem dostal ult, že nemám ulty, ale... To vůbec nevadilo, až mám větší damage, no. Jenom ho tak vemu, nenápadně. Oh, jsem posral. Kdo jí zkusit dřít, Pupkem? Mami? Tak, poběžím do ní. Já jí hraju dál? Oh, fuck. Hrajem čas. Já jdu zabít asi. Počkej, já beru portál. Jsem v patách. Tak. Buď mu v patách. Dej mu Pupkem. Nice, good job. Teď můžeš dobře nacvičit nějaký mechaniky čampu, no. To je úplně krásně. Yes. A druhá věc, to má Atem pravdu. Když ty vezmeš portál, tak já ho nemůžu vzít za tebou. Vždycky ho může vzít jenom jeden z nás. Jo. Arena. Areně je Gelfort? Jo, asi jo. Jako? Nevypadá to tak, že by to tady bylo. Mají asi buglí na té stránce. Kde jsou? Dvě najít. Tady je Akale? Věděl, že flashuješ. Pozor, vzal portál. Já. Jdu do Akali. Dobrý, já. Jdu. Půjdu do Akali asi. Naberu ho, ať to interrupnu. Nice. Dej mu Pupkem! Vole, docela, vole, ADHD, vole. A tak si to tady. Tapek si to tady jede. Bomba. good job. Okay, set Gale, teďka už mají šestky, jo? Jo, je tady Gale Force, takže jo. Okay, a set má ten tank item. Jejda. Gale? Jdu do ní. Jdu do ní. Teďka, bum. Sebral? Jo. Ha, tady to někdo posral. Tady to někdo posral. Bum, tak nic, pojď, už držím hubu. Back to basics brát nemůžu. Tady vzal. Chain lightning taky nepotřebujeme. Já to rerollnu, tap dancer asi, no. Nesting doll, to je zajímavý, že když umřeš, tak se revivneš znova a máš 65% max HP a dáváš 65% damage.
když umřeš znova, tak máš 35 max HP a 35 damage. Počkej, tak to já musím zkusit. To možná to bude úplně garbage, ale já to musím zkusit. Jsem vzal Master of Duel, ale ty nemám moc dobrý augment, ale... Je. Aha, to byla ta. Okay. Já jsem, vole... Dávaj ti. Skoro mrkev. Aj tu jem. Můžeme hrát okolo tý Gwen. Ty vole, já nic netrefím, ale. Já jsem to nestihl. Jsem dostal moc damage. Můžeš mě resovat až 10 vteřin potom, jo? Jo, já jsem to moje chyba, já jsem nepoužil Die Another Day. Pokud to zvláneš, tak já to zachráním. Počkej, já mám ten augment. Já jsem dal Kindred ult. Dobrý. Nice, good job. Ale já jsem chtěl využít ten augment, to mám, sakra. Ty to přečti, jak je to cool. Počkej, co máš? Musí jo, nesting dál, okej. Okay. Neboj, to ještě budeš mít prostor využít, nic se neboj. Jo, můžeme hrát klidně čas, já mám Kindred ult a ty máš tady tu pičovinu ještě, takže... Jo. Já si myslím, že s tímhle tě vždycky revivnu, když tak no, asi. Ahoj, štěkánke. Ještě to dávám knock-up. Okej, trash. Level 12. Hraje ten First Strike. Teda First Strike. Já nemám moc cooldowny, koukám. Znám všechno do CDR, docela sranda. Mají Chain Lightning, Set a Ultimate Revolution, jo? Kale má dvě ultimátky. Dobře, dvě, ok. Přišli si to utít na začátku, nebo tři. Kale a ještě juicing. Má Crownu. Co to je juicing? Jo, že má ten dobrůtku. Jo. Oh. Aha, tak to jsem nečekal. Já taky ne. OK. Jako mám pořád Kindred ult, ale už se mi nestihl v tom stunu vykástit. Nečekal, to mě tam něco zajebalo. Zapnul jsem Kindred ult. A už jsem minus. Flash nemaj. Já už jsem minus. Já jsem taky. On mě vyhodil z toho účka. Ten set. Tady to bude muset volat, to nevím jak vymyslíme. Já to nesmím ultit a musím nějak víc kajtit. Scope your weapons. Tak. Budem to prostě hrát přes než. Big brain? Yes, budem big brain. Big brain time, boy. Jako můžeme do nich hrát na čas, no. Do těch dvou. No ten... Jo, můžem, no. A ten nesting dole je takový, je to fun, ale je to. Jako oni jsou vypadají, možná je třeba vyřadí tam ti dva, nevím, i když přes ty dvě. Uvidíme, já teďka postavím další item, to postavím BTčko a bude v pohodě, a i když možná Omni Vamp letali a tak. Vyscalovali to už. Vypadá. O. Já jako můžu vzít hodinky, ale mně to připadá asi jako blbost. Když podám základní item, tak nemám další item, že? Ještě potřebuju další kolo. Pak přemýšlím, že prodám i ty. Přemýšlím, že prodám normální boty, jako vím attack speed boty. To jsem měl udělat teďka. To nemusíš, to pak tradeš za celý ten Zephyr, ne, rovnou. A nebo no. Hele, já to zkusím možná otevřít rovnou účkem. No, počkáme. Pozor, má stealth. Jestli mi to nelíbí, jdu do týke, jo? Pozor, flashnul. Kámo, ty dvě ult, no. Utíkám. Utíkej, běžím. Beru ho. Má slow. Dobrý. Čekám s pupkem. Ber si. Dobrý, beru. Ty vole, jak to stihl, ale tohle. No, jsi ale dobrý, dal dobrý, dobrý. Bomba, vole, bomba. Bomba. OK, Mastery Gragas. On má GA. Teď oni mění nějaké itemy.
Redukci na healing asi nutně nepotřebujeme do nich, že? Já bych měl jít Giga Chong štít. Děkuju moc za resuby, chlapci, takže to můžu klidně jako otevřít, natankovat. Ještě s tím benchí, čekuj, ten můj štít, vole. Dobrý Chongus. Dobrý. Ok, čekám, čekám, nice. Beru ho, nice, nice, nice. Fuck, to jsem nečekal. Já se oživím ještě. Aha. Aha. Neblbý. Utíkej za mnou. Utíkám. Já jsem posral to účko, já jsem tě nezachránil. Ty vole, blbá mapa docela i pro nás, teda nebudu dělat. No, tak to jsme posrali. Jo. To jsme posrali, sorry, moje chyba. Pohoda, pohoda. Byl misplay jak prase tady. A jdeme se hodí a jdu Fred the Needle. Já jako ideálně chci nechat Die Another Day a pak Explosive Cask na ten moment, jo. Ale opener jsme měli fakt dobrý, to bylo v pohodě. On by neměl mít GA teďka. Myslím, že opnu ultimátor. A bude mít, rovnou. Jo, klidně, otevři účkem, já ti jdu tancovat. Bom. Budu flashovat. Boom, aha. Dobrý, good job. Dobrý. Někdy je lepší, když nepoužívám ty spely vůbec, vole. Že pak nemůžu posrat. No a nezapomeň napsat nějaký pěkný komentář a hodit zvoneček, aby ti další videa ze série neunikly. O můj bože, děkuju moc. Čau.